Ahoj děti. Na straně 21 pokračujeme druhým cvičením. přečteme si zadání, tak prosím společně. Počítej výsledky příkladů, které jsou větší než 20, vybarvi žlutě. Pozor, tohle cvičení se skládá vlastně ze dvou úkolů. Nejdříve všechno spočítat. A potom se na ty výsledky, na ty součty podívat a zjistit, které jsou větší než 20 a vybarvit je žlutě. My už jsme to dělali. A možná, že na tuhle druhou část někdo zapomenul. Tak, prohlížím si příklady, to by neměl být problém, ale přece jenom si zatrénujeme. Teď se vám budou ukazovat příklady, a vy říkejte výsledek dříve, než se objeví výsledek. Tak já to zkusím rychlostí 4. 10 plus 8. 18. 20 plus 6. 26.

Tak já si myslím, že to byla dostatečná příprava, abyste se mohli pustit do tohoto cvičení. Prosím, přerušte video, nebojte, řešení si ukážeme. Výborně. Tak, slibované řešení. A, nezapomněli jste na to žluté, takže první sloupeček. 19 29 39 to jsou výsledky a žlutě zabarvené 29 39. To je větší než 20, ano? Tak druhý sloupeček. 14 24 34 a spodní dva součty vybarvené žlutě. Třetí sloupeček 17 27 37. 27 a 37 je větší než 20. Předposlední čtvrtý sloupeček 12, 22, 32, opět poslední dva ve sloupečku zabarvené žlutě a 16, 26, 36, 26 a 36 větší než 20, čili zabarvené žlutě. Máme? Já si myslím, že tady problém asi nebyl.